Tak jo. Jo, je to? Kam s tím? Kam to nalepíme? Švím. Kamera, jdeme. To jste neviděli. Nalepíme to! Třeba sem. Tohle si nevšimujte, to tady mám už od dětství. Tohle je nejlepší. Tohle tady chci mít, tohle tady chci mít. Tohle to klidně, tohle ne. Tohle jo, tohle ne, ne. A tohle jo. Doufám, že jste to viděli, protože... Jo, je tam moje moucha. A kamera mi už nesmí spadnout. Co je zase tohle? Tak. A jdeme rozbalovat to zábavnější část. Tady je Trust Multicarol Cicle 2000 dpi Optical Sensor Responsive Buttons 6. Já to čtu takhle na schválně, ale jinak to umím číst. 1.7 metrů brand kable. GXT Rava. PS Laptop. Illuminate that. Počkej, co je? Já si jdu vygooglit, co je Illuminate that. Illuminate that. To si pak vygooglím. No, vypadá to hezky. Takhle by tady má nějaký funkce. Tak to jdeme rozbalit a zkusíme, jestli to opravdu je pravda. Opravdu je pravda? What the fuck? To už je vlastně roztrhlý, teď on to pán do toho čučel. V globusu. Já jsem se vás zeptal, jestli to má tuhle tu hadrovou blbost. Já to mám převohýbaný nějaký. Tyjo, Trust Gaming, jestli se na to koukáte, nemůžete mi poslat novou, ona je fakt jako nějaká vohla. Když na vás dělám tu reklamu, nemůžete mi poslat novou, ona je nějaká převohýbaná. Tak. Vydáváme. Ta-ta-da. Spíš. Já se podívat, jak to vypadá ta krabice. Tak, co to tady píšou? Tady ještě něco z toho vylezlo. Trust GX. Tak to si jdem taky nalepit.